jste dozadu. Pusu, pusu. Dej. A pak je. Byli jste tam asi o tři takty dřív. A pak jste tam trčeli jako trdla. Kačenku! Pusu! No? Tak dobře. Dobře se to, ale si kolega nám jsme si o to zvedli. Nehádáme se. Nikdy, máme se rádi. Že se máme rádi? Rádi, no, asi, jo. Taky se máme, ne? Máme? Jo. Nebo ne? No já teda jako nemám problém s nikým.